Ahoj, já vás všechny zdravím, zdravím vás Balonek od mikrofonu a jsme tady zpátky u virtuální Grand Prix, u Grand Prix číslo 4, je to Bahrajn. Já jsem moc rád, že se mnou sledujete, nebo že se mnou prožíváte tyhle ty závody. Každopádně dvě věci. První věc, moc děkuju všem za informace z té minulý Grand Prix o těch pneumatikách. Já jsem to nějakým způsobem zjistil, je tady potřeba opravdu, pokud se změní počasí, si ty pneumatiky zvolit sám, protože pokud to neuděláte, tak vám ten tým dá podle toho, co je nastavený na začátku závodu, pokud samozřejmě tam nastaveno hladké pneumatiky, nedá se nic dělat, dostanete hladké pneumatiky, je to teda tak na půl chyba hry a na půl chyba moje, že jsem to nevěděl. Každopádně tak to, jak to dopadlo minule, jste viděli, když jste neviděli, tak se mrkněte. Takže stále držím šestou pozici z 20 body, chybí mi 11 bodů na Felipeho Massu. No a jak už teda před sebou teďka v tuto chvíli vidíte, tak jedeme Bahrajn a už rovnou jdu do závodu. Je to z toho důvodu, že tohleto video už natáčím na podruhý, nebo jakoby na část druhou, protože když jsem bohužel jel kvalifikaci s tréninkem, tak zhruba dvě kola před koncem mi spadlo nahrávání, doufám, že teď to znova nespadne. A poškodil se ještě soubor toho daného záznamu. Takže každopádně zaplať pámu z dávkového záchranného souboru se mi podařilo zachránit aspoň část té kvalifikace a je v něm to moje nejrychlejší kolo, které mě teda obsadilo na osmou pozici startovní. Takže tu vám teďka v tuhle chvíli ukážu aspoň to jedno kolo z té kvalifikace, abyste o to nepřišli. No a potom hned se vrhneme na velkou cenu Bahrajnu. Takže mrkněte se na to a pak budeme pokračovat. Tak, trošku ostřejší vjezd, tak. Je paradoxní, že trasy, který se mi možná jakoby líp jezděj, ty jsou mi příjemnější, tak že tam jezdím pomalejší časy, takže to evidentně asi se lepší jezdí AIčku. No, ještě to chtělo víc brzdy, ale nevadí. Skoro jsem se tam vešel. Jsou taky rychlí za mnou. Tady opatrně nevlítnou z té zatáčky. Tak, tady už si přibrzdíme, aby jsme se tam našli. Jo, dobrý, to je právě dobře. Cílový rovinky, nepřehnat to s plynem, připravit si DRS. Tak, pojď. No, trošku jsme to zlepšili. Ale pořád dvě vteřiny na prvního. Tak, jsme tu, takže jste viděli nejrychlejší moje kolo v kvalifikaci, bohužel to stačilo jenom na osmou pozici. Každopádně trať se mi poměrně dost líbí, je to takový trošku paradox, že trasy, které se mi líbí, tak i dobře jezdí AIčka, takže bohužel, samozřejmě byla to moje chyba, že jsem nenajel lepší místo, ale budu se snažit i z té osmý pozice něco málo vydindat. Tak, takže jdeme na to, jdeme na závod. Samozřejmě vyhrazuju si opět možnost restartovat závod, pokud na mě AIčko v prvním kole spálí. Tak, vypadá to, že to bude bez deště. A věc druhá, dal jsem jinou webku na pedály, takže by to mělo být trošku kvalitnější a lepší osvětlení. Tak, takže jdeme na to, strategie. Pátý, šestý kolo, je tam předvolená hladká pneumatika, myslím, že střední tvrdost. Takže kdyby náhodou pršelo to, tak už budeme vědět, že... Tak. Vidíme, jak vyjde start.
Musíme se tam takhle vecpat na vnitřek. No, tak to je přesně to, co jsem říkal. Když vás AIčko zprasí, takže si dáme flashback. Potom průjezdu té zatáčky. Tak, doufajme, že už mě teďka nesprasej. No, ďukli do mě, ale dobrý. Tam došlo asi k nějaký větší kolizi nejspíš. Tak já musím dát pozor už na ty pneumatiky, protože jak říkám, už jsou je tý slušně z kvalifikace. Tak už nás trošku dohánějí. Filipe Massa přede mnou. Chybka, tady jsem se trošku nesoustředil. Dobrý. Samozřejmě nebudou ještě tak zahřátý pneumatiky ani brzdy. No. Chtěl to trošku uklidnit. To hnedka nerozbijem. Do toho čtvrtýho kola ještě daleko. Na přezutí. Tak dobrý, máme odstup, což je dobrý. Pátý místo, to je fajn. DRS bude až v dalším kole, jedeme teda na 14 kol. Což by mělo být těch 22 minut zhruba. Mi ujížděj. Ty tajíčka jsou tady hodně rychlí. Tak já musím dát hlavně bacha na těch výjezdech. Aby mi to neulítlo. No, tohle byla velká chyba. Tady jsem zapomněl, že musím dobržďovat trošku víc a netroufat si tam tolik. No, tak tenhle ten úsek byl hodně špatný. Tady jsem hodně ztratil. Trošku mě to rozhodilo. Tady Bottas se mnou. Massa mi trošku ujel. No, tak ten mě slušně dotáhnul. Se nepletu, tak teď se otevře DRS v tomhle kole. Tak jeď, kluku. Dobrý, předjel jsem ho docela, to tam asi zachyboval nějak. Tak přesně tak, DRS se odevírá. Nám chybí kolik? Tak ještě dvě zastávky do pitstopu. Musel radši uhnout, aby mě nespražili. Tak jsem se bohužel propadl na sedmou, se nedá nic dělat. Tak DRS, Perez ho taky dostane, předpokládám. Tak,
Škoda, že mě předjeli, já si nic dělat. Stihneme to na DRS, nebo ne? Takže v dalším kole potom bude pit stop. Tak to Kvyata zkusíme stáhnout. Už se s těma, bohužel s těma pneumatikama nemůžu moc dovolat. Si musím pořád hlídat za sebou, aby mě někde nespražili, totiž mi přece jenom bohužel ty AIčka nejsou úplně nejchytřejší v některých těch manévrech. Trošku prohráblo. No, ještě se tam vejdu naštěstí. Poslední zatáčka v tomhle kole. Nebo spíš to, jejej, to jsem zkrátil hodně, naštěstí to nebylo uznaný jako zkrácení moc velký. Tak, někdo tam jede do pitstopu, jestli jsem správně koukal. Tak, opět jim uhneme, on má samozřejmě DRS, já ne. A půjdu trošku díl na brzdě než on, zkusím si to využít na tom výjezdu. Tak, šestá pozice. Tohle kole půjdeme do pitstopu. Sršní se ze mnou snášej. Tenhle nájezd byl hodně špatný. A naštěstí jsme to ještě ustáli. Pneumatiky už brečejí úplně. Vejdu se tam, měl bych. Dobrý, vejdu. To bylo hodně široká, ale dobrý. Jdu pit stop. Tak jsem tam. Samozřejmě propadnu. Tak pojďte kluci, zkusíme to stihnout co nejrychlejc. 2,5 vteřiny, to není špatný. Úspěšně se teda propadávám až na poslední místo, co se dá dělat. Tak teď hlavně opatrně na ty pneumatiky. Tady Mario. Tak. Musím samozřejmě spěchat, abych využil toho, že oni pojedou taky do pitstopu.
Tak DRS jsem bohužel nedostal. Tak já si v tom dalším kole asi dám tož bohatší směs. Nejspíš. Rosberg šel na první místo. Tak, asi dám teda tu bohatší směs. Tak, někdo tam v pitstopu bude, jak koukám. DRS. Je jich tam dost. Tak, hezky na vnitřek opatrně. Takže na 12. místo. Těsně pod bodama. Tak, jedeme, jdem. Spěcháme, spěcháme, potřebujeme se vrátit na naší pozici. To je hodně zaširoka, ale dobrý. Motor se nepřehřívá, to je dobrý. Jak jsme na tom, ještě plus 0,73 s palivem. Takže to tam ještě necháme. Co, bude někdo? Jo, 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 je jich tam dost. Takže na 7. pozici, to je fajn. Květ přede mnou. Tak, zkusíme se dostat před Květa. Někde. Patrně samozřejmě. Duc. Štěstí to snad nebylo. Ne, nebylo to za damage. Tak máme DRS. Šlo to. Šestá pozice, fajn, jak jsme na tom s palivem. Ještě tam chvilku necháme tu bohatší směs. Tak on se teďka dostane DRS. To vypadá. Tak já se bojím, abych neutavil motor, dobrý motor je v cajku. Tohle zatáčku bych třeba jezdit trošku líp, ne takhle hnusně, jak jezdím.
Ojojojojojo, chyba, dobrý, naštěstí jsem se tam ještě vešel. Každopádně on asi dostane DRS. Tak jsme v devátém kole. Samozřejmě rád lepší než pátý, teda než šestý místo. Aby se to neopakovalo jako z toho předchozího závodu, to šestý místo, ale samozřejmě body jsou dobrý. Tak, že já přepínám zpátky na standard. Pátý místo, super, někdo byl v boxech. Se mi hodí, ne že ne. 4 kola do konce. Koho vidím před sebou, to je fajn. Trošku zachyboval, že mě ten Kvyat stáhnul, že dostane DRS nejspíš. Tak jsme na tom s palivem, plus 0,52. To je ještě dobrý. Tak já myslím, že tam dám bohatší směs. Tak. Co Kvyat dostane asi DRS? Asi jo. Takže já musím mít o hodně díl na brzdy než on. Tak vypadá pneumatiky, dobrý. To asi přede mnou, bohužel ho nevidím, takže to asi na nějaký sjetí náskoku jeho nevypadá, ještě jako když tady takhle probržďuju. Tak, motor je v cajku. Bych ho nerad utavil tou bohatou směsí. Že tady nějak jako přehledně nic udělaný ty ztráty na toho před váma. Máme ho sice vidím, teďka jsem trošku toho Kvyata zcuknul. Pod 1.40 jsem se dostal, takže docela rychlý kolo. Bohužel už nám začíná docházet palivo, takže to budu se za chvilku stáhnout na standardní směs, takže to dohánění už rozhodně nepůjde tak jednoduše.
Jsem se trošku ztratil. Tak, já tam dám už se standard, takže nahoru do strany. Tak. No, pátá z pozice není špatná, mohlo by to být samozřejmě lepší, ale z osmý startovní to vlastně není špatný. Jestli jsem zahlídnul dobře, jak tam bylo 7 vteřin na Botase, což je hodně. To by musel mít nějaký technický potíže, aby to nedal. Zbývají nám dvě kola do konce. No, pneumatiky už něco doznávají poškození. Říkají mi teda, že mám dát mix trojku. Takže já ho tam možná dám. Tak. Tu zatáčku jsem si měl trošku víc natrénovat, tam mi dělá fakt hodně problémy. Tak. Levá přední už je docela potentěná. Trošku propálil. Tak jak je tam palivo? Palivo dobrý. No. Poslední kolo. Ze šířky. Tak, jak to vypadá s palivem? Palivo dobrý. Sice už tady na mě bliká takzvaný hladový oko, ale pořád jsme v plusu. No, 9 vteřin na Botase, takže to už je jasný. Ne, opatrně, tak. Byla škoda to zkazit. Samozřejmě ten Kvyat by ještě chtěl určitě, ale já mu to nedám. Tak, Hamilton vyhrál překvapivě. Tak, no, pneumatiky už jsou teda řádně žlutý, opotřebený, ale já myslím, že už bych to na tom pátém místě dovíst měl. Vypadá to tak. Takže finálová vlajka před námi a jsme doma. Tak jsme se zase trošku zapotili. Takže radost. Rozsvetla aspoň za to pátý místo. Já sám mám radost, že jsem z té osmý pozice nepodařený, kvalifikační. Vydoval vlastně tři místa nahoru, pátý místo za 10 bodů. Vidíte, že vyhrál Hamilton, Kimi na třetím místě, což je fajn, super. No a máme za sebou teda čtvrtou Grand Prix z Bahrajnu.
Takže takhle to vypadá. Dotáhnul jsem Masu už jenom na 7 bodů, Perezovi jsem odskočil o 6 bodů. No a podíváme se zase na část prvního kola a tím velká cena Bahrajnu. Pro mě velmi pěkná trať, fakt se mi líbí, mám ji rád, tuhle trať, ale jak říkám, bohužel většinou to tak bývá. Ojojojojojojojo, už jsem to tam viděl. Tam došlo ke kolizi, se mi tam snažil natačit zvnitřku. Naštěstí já jsem ještě pořád byl půlkou auta před ním, takže jsem udával podle pravidel Formule 1 směr a stopu. Tím pádem to nebyla žádná penalizace pro mě. Abych to dořekl, takže i když mám tuhle tu trasu rád, nebo tuhle tu trať rád, tak většinou ty AIčka, tam, kde já to mám rád, jezdí taky dobře. Ale myslím si, že i když ta kvalifikace nevyšla, bylo to na 8. místo, tak nakonec 5. místo, dobrý body. Trošku jsem se bál, abych po těch boxech se vrátil zpátky vlastně na pozici, kterou jsem měl, když jsem tam zajížděl, ale naštěstí jsem pak nakonec ještě z toho vlastně vydělal po těch boxech, i když potom už jsem teda dojížděl na dost vojetých pneumatikách. No. No a tohle už je poslední zatáčka do cílové rovinky. Tak jo, podíváme se ještě tedy, co nás čeká příště. Takže, jak jsem řekl, šestá pozice zatím stále držím. Snížil jsem Masu na 7 bodů. Jasně vede Hamilton. Kimi na 3. místě. No a příště nás čeká Španělsko, takže taky velmi pěkná trať, která se mi líbí. No a uvidíme, jak se bude dařit. Doufám, že příště už mi nahrávání nespadne, tak abyste viděli celou kvalifikaci a případný trénink. Takže já vám opět děkuju, mějte se krásně a budu se těšit u dalšího závodního víkendu někdy na viděnou. Ahoj všem.